Takže čus lidi, zdraví vás Kovl a vítám vás u prvního videa. Z Minecraft, nebo ne z prvního videa z Minecraftu, ale vítám vás u prvního videa z Trinecraftu a se mnou je tady Nike. Sedím a natáčíme mod a budeme to natáčet takhle na Skypeu a každý hraje na svém, na singlu a uvidíte jak si vedeme prostě, kdo je lepší prostě a to. A já prostě neumím craftit v modách, takže to bude docela zábavný. Takže první craft, co vím, je, že prostě si musíme v tady tom modu vykraftit takovou knížku, která vám ukáže, jak se všechno craftí. Jo. Hele, a je tady ten, jak se tomu nadává? Ten? Víš co myslím? Jak když dáš Ečko, tak dáš... Je to tady nebo ne? Co? Ečko? Ne, není tady. Too many items? Není tady too many items. Tak super. Nevadí. Možná má trochu mírný lagy. Tak, ale... Jedu na 40 fps, což je docela Tyjo, dobrý. kámo, já mám libový svět. Já jsem na džungli a v horách, což není moc dobrý svět za ty. Já si musím ještě... Aby to bylo prostě zajímavý, nechtěli jsme jako přes... Nejradši, když se zabydli na spawnu, protože když umřu, tak jako mám to blízko. Což vždycky, když jsem byl malý, tak já jsem se prostě bál chodit do dolů, nebo prostě to, abych se nestratil. Vždycky jsem si hned udělal barák, hned když jsem se spawnul, tak tam jsem si udělal barák. To byla taková moje první taktika, teď se to trošku laguje. A já se zabydlím v tom pouštním chrámu. Tak ty se máš teda. Já mám průsled prostě, že já tady nemám vůbec nic. A bude to taková série, podle mě uděláme docela dost videí jako z toho. A bude to zábava hlavně, když takhle budeme moc takhle spolu mluvit, tak aspoň budeme vědět, třeba když budu mít s čím pomoct, protože já budu hodně potřebovat pomoct nějakým craftěním. No. Ale určitě asi nebudeme dělat úplně ty stejný crafty, ale první je, že si musíte vyrobit knížku takovou z kolejí. No. Z jedné knížky. A já tady hledám fakt nějaký jídlo a nemůžu najít. Já ne, já těžím uhlí. Já nevím, jestli já hru na peaceful. Omlouvám se. Stávám na norma. Já jsem si říkal, že mi neubývá hunger bar. No děláš si srandu, já už tady na něj umírám. Já ne, já mám plný hunger bar. Jestli dovolíte, já si dám na chvíli peaceful. Proč? Protože... Nedávej si peaceful, ne, jsi srap. Já jsem se nevšimnul, ale. Protože jsme hráli na hamači serveru. A já jsem si zapomněl vypnout to, dekodaci. Tak. Nemám jídlo do prčic. Já už budu mít půl staku toho uhlí. Jste rozbil na tom krumpáč, jenom na tom uhlí. Kámo, já tady zoufale hledám jídlo. Ty vole, kolik toho tady to je, mě už to nebaví. Počkejte, musím na chvíli. Postřihu zpět, já jsem něco musel vyřešit. Jo, tak když to střihnu, no, tak to já jsem tady takhle zatím natáčel, takže... A můžete se samozřejmě kouknout na oboje videa, samozřejmě. To asi pochopitelně se podíváte, no. No, Nemusíte, ale můžete se podívat jenom na mě, nemusíte se podívat na Kobla. Ty creeper. A samozřejmě to byla sranda, pojďte se spíš jako na oboje se podívejte. Já tady mám i
hory. Já tady mám všechny 4 biomy. Počkejte, já musím zase nebo nemusím. No, já to musím střihnout. Postřihu jsem tu zpátky, ale já už mám fakt vykřičený hlasivky z mýho bráchy, protože to není možný tohle. Ne. Tak no to já budu ti říkat nic radši. Au, tyjo, mě bolí krk. Já si tady vezmu to. Čokoládový bob. Je to. Máš Cocoa Bean. Hej, já tady mám i zimní biom. Jo, já tady mám taky zimní biom, a tady mám jungle, hory a zimní biom. No, ale nemáš poušť a pouštní chrám. No, poušť třeba najdu. Já teďka rychle najdu nějaký důl, chci třeba najít ten. Mám pumpkiny. Pumpkiny? No, čemu ti je pumpkin? Na hlavu, jenom tak. Jo, je to prase? Já tady mám strašně moc zvířat. Jo, mám prase. A mám tady vypnout jenom tu hudbu. Mám prase a slepice, jo. Kámo, představ si, že já tady mám já už mám 5 slepic, 12 prostě z prasa, teďka 14. Teďko budu mít 17. Jídlo. Já mám strašně moc, ale já se potřebuji jít vypálit. Já jsem si nevzal tam uhlí, tady no. Prasata, pojďte ke mně, já vás tak pokosím. Já sám jdu zavít prasata, dám si tady vypalovat kuřata. Zatím aspoň si tady ještě zabiju pár prasat. Jak ty videa budou dlouhý? Já jsem si nezapnul ani stopky. Já taky ne. To je prostě, no. Stejně to vypínat a zapínat úplně stejně. Chceme natáčet takhle, abychom mohli být na tom Skypeu, hlavně, aby jsme si tak mohli bavit. A domluvíme se asi nějak na nějakých pravidlech, jakože za kamerou budeme hrát úplně minimálně, ne? Aby... Nebo jo, přesně tak, no, minimálně, co nejvíc, jako nejmín spíš, jako takhle, jako možná jo, ale co nejvíc, třeba jenom postavit barák, jako. Třeba když při natáčení rozestavíš barák, tak ho dodělat, nebo třeba... No, jako tady ty blbosti, jo, ale craftění to ne, to nechám do videa. To nechat... Ani připravovat moc věcí na to, maximálně... Ne, už mám 32 těch šunek, prasate. A 5 opečených kuřat. Ale já jsem chtěl jít do těch hor. Ale já jdu těžit, já už chci jít těžit. Nevím, proč jsem si to kůře úplně zbytečně. Tak já jdu zpátky do té pouště. Já ne, já jsem šel těžit teďko. Jdu do takový ty nudnější části. Protože... Hlavně nechceme moc dělat těch střihů, jenže teďko prostě to bylo komplikovaný. Nechceme dělat moc střihů kvůli tomu, že... Protože pak jako u mě vidíte prostě dál a u Kobla prostě vidíte střih, že jo. Prostě to je takový na to. A tak, když budete muset, tak samozřejmě. Počkej, nemám brightness navíc? Ale u mě to fakt jinak nešlo, já se moc omlouvám, ale u mě to jinak nešlo. Ale jo, my to chápeme, že jo, všichni. Já jsem šel hned do dolů prostě. Pak se prostě někde vynořím a zabydlím se nějak. Doufám, že se ty webově nikdy není dřevo, a nepostavím se ani barák. Ups, vlak. Pardon. Čekaj, to jsem všechno zavě. Jsem nahoru, se tady nebude plíst. Tak kde je ten pouštní chrám? Tamhle. Zombík. Teď se mi to začalo lagovat. Já 20 FPS. Ale mám lagy, protože to objevuju, tu krajinu, no. Já právě taky, no, ale ono je ještě večer. Jo, já mám taky večer. Nebo jsme začali oba na stejno. Tak kde pak máme? Kde ten čtí zombík, ty vole? Hej, našel jsem. Tak já jsem v zimním biomu, hory, džungle a ten bažina. A teď jsem tam našel... Bažinu nemám, tyjo. A jo, já jsem teďka našel to potřebu, sugarcane, na knížku. Že to dělá s ní. No, dělá, no. Jej, ty budeš mít vlastně knížku už. Ty... Ne, já jsem blbec! Ne! Mě teďka docela lak. Ne, ty bude nečekej, že mě zabil. Já jsem měl takový štěstí. Ne, mě se rozbil meč. Já jsem měl takový štěstí, já jsem omylem spadl na ten pršu plate v tomto. Teď už nemám lagy, jenže já nemám...
Kámo, celkem dobrý loot, jako. No, zas tak ne teda, jako furt je tady to stejný, což je celkem na houby. A tahle je úplně prázdná. Musím rychle udělat meč. Kámo, já měl takový štígro. Víš proč? Ne. Protože já jsem spadl na ten pršu plate. No to jsi mi říkal. No. Asi před 10 sekundama. A ono pod tím TNTčkem byla díra, že že nemohlo Ty vybouchnout. vole, kolik jich tady je, těch zombíků. Vypadni. Ne, já už chci do toho dolů, mě už to nebaví tady nahoře s váma. Tak, trošku základně si to tady osvítím, takhle si tady dám pár torček. Ty vole, usrant. Tak, dal jsem si tady 4 torčky. Ty vole, jdi to prčic už. Tak, a co uděláme? Máme 6 kolejí. No tak to je nám na houby, nemáme ani na... Potřebuješ koleje přece. Na co? Jo, vlastně na tu knihu. Ty. No, tak Teď ale... teď A nemáš knížku. Nemám knížku, no. Ani kůži. No co, jo, kůži, myslíš na knížku. Ale tu si seženou možná... Ještě, no. Co se dá se s tou, jo. S nimi ne. Já jdu zpátky do toho. A ještě musím natěžit dřevo teďka. Ne, kaktusy blbý. Ale on tady moc jako těch věcí moc není, jenom na to craftění. No, ale to, kámo, to craftění, to je fakt hrozně složitý, kámo. To je dobrý vidět. Kámo, to je tak na... Já nevím, tahle série je tak na 30 dílů. No, to jde. Kámo, já jsem ztratil tu svoji kde jsem odkud jsem přišel. Tu jsem se vykutal. Teď si říkáte, že jsem asi blbec, ale ne! Já nevím, odkud jsem se vysekal. Vykopal. No, tak víš co, hej, tak se zabij. A objeví se. To mě nenapadlo. Už to vidím. Do prčic, já jsem chtěla, aby se zabil. Proč? No, Já jsem měl trochu náskok, no, to uznávám. No právě. Jsem říkal do videa teďko do svýho teda, že mám měl náskok. Mám 15 FPS. Tyhle, to je fakt hrozný. Hele, jak dlouho... Ty vole, takový skelet. Tak hele, natáčíme přibližně tak... Jo, 10 minut? No 10 minut, protože je noc. Asi jo, mám krávy. Máš krávy? Ty krás, ty se máš. Já nemám, já mám prasata. A další sugarcane, yes! Tak sugarcane mám taky. No, ale nemáš 3 krávy. Ale mám 6 kolejí. Proč já nesnáším skeletony, to jsou takový hnusáci. No, zadní. Jo, už jsem to zase přestala lagovat. A mám i postel. A já mám 4 krávy další. Nebo jako 3 teďko. Ale nemáš Ne, kole. jsem 4. Kole najdu dole. Počkejte, zase budu muset tu dělat... Ne, tak nebudu muset tu dělat střih, tak je to... Ty vole, ne. Tohle zavřu. Oh shit, já mám 3 srdíčka. Jo, super. No, tak... Si dám peaceful. Ale nebuď takovej srát. Ne. Půl srdíčka, já jsem utek. Půl srdíčka, děláš si ze mě srandu, to tě nemohl zabít aspoň ten skeleton? Ne. Prčic, creeper, 2 creepery. Tak já si udělám asi nějaký základní věci. No, pryč. Já jsem v té poslední chvilce utek. Tak já si... Spider dropni. Ty bude taková horda po mně, co jako tady mám dělat, slepice. Tak já si... Jsem musím nažrat, já se nažil to. Hej, a ještě tě zklamu, mám Iron Pickaxe a Iron Sword. To mě moc nevadí. Když myslíš. A já mám další krávy. Co? 4 krávy. Já si jim srandu. Neviděla? Fakt, že se bude podívat do videa pak. Zabil 2 na 1. Ej kámo, já pak chci fakt vidět, ale to tvoje video. No a to tvoje taky, co jsi tam všechno našel. Já taky, co jsi tam všechno Další 2 krávy! Další? Jo. Kámo.
To nekecám. Já mám první rudu z toho Traincraftu, jmenuje se Oil Sand. Hezký. Ale nemám Oil Raffinery. Takže je mi to zatím celkem na houby. K čemu je ten mafinér, nebo jak se řekne? Raffinery? No. No tak v tom si ten sand předěláš do kanistrů ho předěláš na normální diesel. Teda na Ty vole, se rozbijeme, že tady zabijem krávu, to je dobrý teda. Ne, skeleton na creeper, ne, já mám blbou zkušenost. Teda dobrou, jakože, ale zdrhej. Tak, co pak bude Já už mám, dole? počkej, na knížku potřebuješ jenom jednu kůži, ne? Jo, jenom jednu kůži. No, tak já mám 8, tak to mi stačí. Počkejte, zase si jsem to musel udělat ten střih zase. No, tak to bude lepší to na střechu. Ale ty za to nemůžeš, já vím. Tak, konečně mám uhlí. Tak a do příštího dílu si tady budu muset vytisknout seznam craftění, jo. Já taky, to mi taky vytisknu, jo, já si to vytisknu, jenom mi řekneš na jaký stránce to je. Já si taky budu muset vykraftit to, protože já jsem s craftěním prostě úplně mentál, já prostě ne, já si prostě ne to, jako v Minecraftu klasickým jo, ale prostě v těch modách já prostě nevím. No to já taky nevím v těch modách, ale tak. Ale jako třeba ve Futurecraftu se celkem vyznám. Tam jsem celkem v pohodě. A tak tam je i too many items, tak je to taky lehčí, jo. Ne, skeleton. Omlouvám se, že slyšíte pozadí, ale tak se nedá změnit. Ale do příští video už bude lepší. V tomhle ohledu. Ale byste to mohli už ukončit na chvilku. Jo? Jako, už bychom to fakt mohli. Tak jo. Ale to jako natočíme asi hned druhý díl, to je jedno. Takže jo, my se s váma loučíme, tak si máš F5. Jo. Takže my se s váma loučíme a u dalšího videa se toho. Takže čau. Čus.